V brzkých ranních středečních hodinách dorazil do Libereckého technického muzea kamion s návěsem, na kterém byl zatím největší exponát, který obohatí sbírku tohoto poměrně mladého muzea. Spolku se podařilo lokomotivu získat ze sbírky Německého muzea energetiky v nedalekém Hirschfelde, které letos ukončilo svou činnost. Akumulační lokomotiva typu FLC je darem a díky tomu je exponát ve vlastnictví Libereckého spolku. Vyřízení všech náležitostí až k samotné přepravě trvalo víceméně 3/4 roku. V Německu lokomotivu naložili 2 jeřáby. V Liberci byly kvůli nedostatku místa použity hydraulické zvedáky. Přepravní firma Knapp Industrie Technik si však poradila bez větších problémů. Prý to rozhodně nebyl její největší náklad. Akumulační lokomotiva je stroj bez vlastního topeniště a používala se v provozech, kde byl zdroj páry. Lokomotiva se natlakovala parou a jezdila krátké vzdálenosti zpravidla v areálech podniků. Ačkoliv vypadá archaicky, přesto se tyto stroje vyráběly až do roku 1988. Tento je pravděpodobně z roku 85 a až do roku 92 posunovala vagóny v německé elektrárně. 30-tunová lokomotiva bude do jara stát na místě za plotem. Příští rok se v rámci úprav nádvoří přemístí na definitivní místo.